tam můžou mít tady takhle podobné. To téma je o hledání toho lidství, co znamená být člověkem, a člověka odlišuje od jiných tvorů především kultura, která většinou se předává z rodičů na děti, proto tematicky během letošního festivalu budou vystupovat kapely a různá uskupení, ve kterých budou rodiče se svými dětmi. Jo! První kotecký chléb z doby bronzové. Chuť tam je, dobrá. Čaroděje, najděte si, zapomeňte všechny časy, potom bude všechno lepší i sen. Hostina mrtvých pojmů a plné volnosti, volná mysl a duše k tomu mě uchrání krutostí. Sen ti dává nápovědu k tomu, jak máš žít. Vyhnout se máš prý prudkým proudům, které mohou utopit. Potom bude všechno lepší i sen. Pampa, prérie, pampa, prérie, poušť, savana a poušť. Mohlo bys do kolapsu, co střeží stáda tvých myšlenek, vyprávět o kolapsu světa, co vsadila na venek. Raději jako brát tvář lesu a stádo nechej klidně se pást. Jako mocenci útesu, tančí jak řeka, když protrhne hráz. Po noci vždy svítá